Vítejte u dnešního videa. Přednedávnem jsem byl na výstavě Střechy Praha a tam jsem se setkal se zástupci jisté firmy, která vyrábí konstrukční vruty. Tak jsem se jich tam samozřejmě ptal, co je lepší, vrut nebo hřebík, a samozřejmě, že odpovídali vrut, ale ptal jsem se jich na další věci, co se toho týče zamáčkávání vrutu a takovýhle, a ty jejich odpovědi už nebyly jednoznačné. Takže jsem se rozhodl, že to vyzkouším. Vítejte v tesařském okénku. Chci to vyzkoušet následovně. Vyrobil jsem si takovouhle konstrukci ze 4 dílů. Tady je bez dlabu, 2 dlaby a tady ty 2 špalíčky, čep a nic. Čepy dám do dlabu a na druhou stranu bude jenom tupej sraz. Na ten tupej sraz dáme tady ty do jednoho vrut a do jednoho hřebík. Mají mít v průměru stejné rozměry, hřebík je asi o centiák kratší, což by tady nemělo být podle mě vliv, ale takhle to dám dohromady a pak to vyzkoušíme. No a tady mezi hodlám takhle zložit hever a pumpováním zjistit, co vydrží víc. Tady máme, na této straně máme konstrukční vrut, průměr 8 mm a tady na té straně máme hřebík průměr 7,6 mm. Takže teoreticky konstrukční vrut by měl být pevnější, protože silnější a jak všichni říkají, je z lepšího materiálu. Ale to už jsem podotkl v jednom videu, že konstrukční vrut nebo vůbec vruty, rozměry se udávají na vnějším rozměru závitu. Ten vnitřní je podstatně jiný. A dřík to je taky jiný rozměr. Takže v finále konstrukční vrut je slabší. Ale když jsem to poukázal na to, tak mi bylo řečeno, že tam je jiný materiál, kvalitnější, takže proto je lepší. Tak, zkusíme to. Takže tady jsem si propsal jednu rovinu, druhou rovinu. Ještě pro jistotu jsem si to takhle zokreslil. A můžeme jít zkusit. Vložíme sem hver. Z mýho pohledu jako první se pohne. Jako první se pohne ten horní díl, protože na vrut, protože vlastně vrut má tady takhle frézku, která dělá větší díru, než je ten dřík. Tudíž už teď je tam milimetrová vůle. Takže to by se mělo jako první pohnout. No a pak, až se chytne pořádně závit, tak by se mohl pohnout ten spodek, ale to je jenom moje domněnka, můžeme si to vyzkoušet. Takže já jenom dáme třeba takových 5 šťouchů. 1, 2. To už vidíme opravdu, že ten vršek se poposouvá. No. Tak já myslím, že asi nemá cenu víc zkoušet. Vidíme, že vlastně ten spodní díl, ten se ani nepohnul, a ten vrchní, ten se nám pohnul už teďka odhadem o nějakých 4 mm. A nevím, jestli máme pokoušet dál, ale myslím si, že už panenka mi to nezvládá. No až teďka ke konci se začal posouvat i ten spodní, ale
když to srovnám na metru. Tak spodní se pohnu o 5 mm, zatímco ten horní máme o nějakých 7 mm. A samozřejmě tady na té druhé straně jsou čepy a ty se nepohly vůbec. Takže já myslím, že asi jsem to ukázal dostatečně, že prostě není pravda, že by konstrukční vrut byl lepší. Takže tady vidíme, že ten hřebík, a tady k posunutí došlo, jo, 4 mm. Zatímco na druhé straně je takhle zvrut. A tady k posunutí došlo nějakých 6 mm. Tak, udějte obrázek, každý jaký chcete. Já si myslím, že to prostě až při větším tlaku se povolil ten hřebík. Jo, jinak prostě při menších tlacích se povolil ten vrut, takže já si myslím, že zmínky o tom, že jednoznačně je vrut lepší než hřebík, tak jsou nesmysly. Hlavně nějaký to, že by se vám tady v tom nějak měl ten vrut nebo hřebík zdeformovat, je taky podle mě nesmysl, protože v tom střihu, jo, tam prostě není prostor nějakým, jakoby při normálních tlacích a silách, co na střeši působí, aby to nějak zdeformovalo. Můžeme někdy udělat třeba pokus vohnout konstrukční vrut a vohnout takovýhle hřebík a určit, při jaký síle se to musí pohybat. Ale to už bych chtěl něco lépe vybavenějšího, než já mám. Tak to je všechno. No a teď se to rozmontujem. Ještě jenom pro případní rejpaly. Příště budu dělat obdobný pokus a bude to tady seříznutý do úhlu a bude to z boku přitlučený a přivrutovaný. Když vidíte, tak ani ten vrut není deformovaný. No, bez pajstru to neudělám, a to mám v práci. Tak jo, díky, že jste to dokoukali až po cajtě a u dalšího videa se na vás těším. Ahoj.